Ale vážené panstvo, prosím, přibližte se k nám. Vítáme vás na naší malé slavnosti, vás, drazí hosté, i vás, milí mladí přátelé. Abychom naši oslavu začali především vyhlášením ceny výrobci svého dinosaura, ale také úžasným filmem Karla Zemana, který pro nás natočil před 55 lety, požehnaném v roce 1961. Ale nejdříve mi dovolte pozvat mezi nás dva vzácné hosty z dávné minulosti. Dva hosty výjimečné, ale výjimečné tím, že to jsou snílci, dobrodruhy a fantasy, které jste znáte. A zde první host. A kdo jsem já? Jsem Cyrano. Cyrano z Bergeracu. Básník. Co ovšem zůstává mi hádankou, jsou vaše jména. Kdo jste? Odkud pocházíte? Jste z Marsu? To říkáte. Z Marsu jste? Odkud? Z Jupitera? Z Venuše snad? Ne. A kdo se přichází? Baron, slavný Baron Prášil. Jestli měl druh jako já, také dobrý druh. Síla, která ho táhne ke hvězdám, je jeho fantazie. Baron Prášil se cítí velmi, velmi poctěn, že může jako první připítí vám, pozemšťanů. Pozvedněme tedy číše a připijeme si na tento krásný okamžik, na tuto chvíli, která nám je nám zde hoří. Ať naši pozemšťané vidí, kdo jsme. Jak krásně se oblékáme na rozdíl od vás teda, jak se to jak krásně mluvíme. Na lásku. Na zdraví. Na krásně. Na ženy. Na naše dinosaury. Na dinosaury. Na jejich vášení. Na umění. A na vaše dny. Všem, kteří jste se naší soutěže zúčastnili. Ať už to jsou děti nebo starší, musíme říct, že jsme byli velmi potěšení z těch výtvorů, které k nám přišly. Soutěž byla vyhlášena poměrně pozdě a v létě, kdy většina z vás, ať už kreativců či přímo umělců, se soustředí na různé jiné radovánky. A i přesto nám přišlo několik krásných výtvorů, které můžete sledovat vystavené po mé levé, vaší pravé, levé straně. Tyto výtvory budou od zítřka vystaveny v knihovně Petra Bezruče, kde budou až do poloviny října, takže pokud se na ně budete chtít znovu podívat, budete mít úžasnou možnost. Naše komise byla velmi na vážkách, jak vyhodnotit tři nejlepší vítěze. Vzhledem k tomu, jaký počet výtvorů nám přišel, zhodnotili jsme, že v rámci gentlemanského a královského dělení oceníme všechny stejným dílem. Takže já bych to dále nezdržovala a přestoupila. Ale čeho mi to řekni? Já vám to řeknu hodně, ale radši bych zapojila vás, kteří jste se soutěže zúčastnili.
první, ale podle toho, jak nám díla chodili a vyručovali jste je k nám. Jako první bych poprosila Štěpána a Krištofa Lazecké za jejich dílo Baryonyx, což je ten velký modrý, bohužel je museli jsme ho dát na zem, Dinosaurus. Gratuluji. Tak, tady mám teda dárečky od města Opava. Gratuluji. A tady máte společný poukaz, abyste si mohli koupit nějaké výtvarné potřeby a dále tvořit, protože vám to...